Zdravím všechny, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme další let's play, nebo spíš druhý let's play z druhé vesničky na Klešku. Není to teda tak dlouho a vesnička je furt ještě malinká, ale chtěl jsem se s váma podělit o to, že už jsem teda tahnul trojka úplně na maxu. Se podíváme ještě. No a taky tady, už včera jsem jim napsal, že půjdu točit v tu a tuhle minutu. Bohužel jsem teda přišla se zpožděním, ale všichni už tady čekají. Takže napíšeme. Tak jsem zvědavý. Takže gold miny, tak ty jsou na maxu, to tady mám teda 3. Pak elixir kolektory, ty jsou 3. Ty jsou taky na maxu. A pak jsou tady kempy na trojce, ty jsou taky na maxu, oba dva. Pak jsou tady baraxy, dokonce už na wallbreakerech. Na to, že mám Town Hall 3, tak si myslím, že faktický luxus. Pak tu mám nějaký ještě z Clanvoru. Mám tady úplně čistý, normálně i ty stony, který mají, který vyčištění nebo zbavení stojí 20 000. Tak těch už jsem se taky zbavil, takže super. Takže jede hype, takže Atom zdraví. Zdravím do videa, už užijte si let's play a nehejtujte, takže hezký od Blacka. Takže Atom zdraví, Black zdraví, Tomáš zdraví, Štěpán zdraví, Ejo zdraví. A ještě tady hypujou. Have a good play with Pramenovogy. Ok, nic netušit, aha. Krásný copyright Viral Brothers. Nebo copyright, vlastně to dělal Vláďa takovýhle parodie, to se mu opravdu povedlo. Tak, dobře, takže ještě Clan Castle ten upgradeovat nemůžu. Bomby ty taky nemůžu upgradeovat. Dobře, už jsem se lenil, že to nemám na maxu. Kanony jsou na maxu. Jo, jsou na maxu. Mortar je na maxu. Archetaura je na maxu. Takže opravdu nic nemůžu upgradeovat a proto teďka jedeme Town Hall up. Takže přesně za 24 hodin máme Town Hall 4 konečně. Jeli jsme teda war. Ještě teďka jedeme. Ježišmarja, nám to vybíjá tak těžký soupeře vždycky. Ty mají strašně velký level. Ty vogo. Tady ty už mají nízký oproti nám. Tak tady ten spodek, ten sundáme úplně, ale ten hořišek, to bude těžký. No jeli jsme teda teďka war. Vyhráli jsme krásný, úplně nádherný 3 wary po sobě. Což bylo úplně super, úplně bomba, bomba, bomba. Takže videjko z toho nebude, protože jsme prohráli. Ale opravdu to bylo o kousíček. 38 ze 40. Bylo 29 ze 30 eteků. To bylo úplně super. Už jsme 30 ze 30 snad ještě neměli, vždycky se najde nějaký jedinec, který nedá 2 ataky. V tomhle případě to byl Bibi, který už u nás není, protože pravidla jsme opravdu hodně zpřísnili. Ataky byly opravdu moc hezký, od většiny teda, jakože od hodně lidí. Ale tady vidíte, Seraphil 93%, Neymarko 97%. A už kdybychom tohle dali, tak bychom vyrovnali a možná by i ta procentuální damage by se zvedla. A tady už to až tak nebylo o fousek, ale prostě takovej kousíček a opravdu by to tam bylo, takže to jsme byli strašně, byla strašná škoda. Teď píšu, ať to, dáme si etek i z hlavního účtu. Tak, teda, donate vám přísnej, cokoliv na maxu, 10 místa přitom. Takže tamhle jde up a máme strašně moc surovin, takže nevím vůbec co upgradeovat. Takže děkuju Blackovi za šestkovýho wizarda. No a jinak ta war teda, Galvin šel do čempu, koukám, to je hezký. Ale pětkový archer není na maxu, Tomáši. Ale war opravdu nádherný, podívejte se, že tady jsme jezdili 41 na 42 hvězdiček. To bylo opravdu tak strašně super. To byly úplně nejlepší war, co jsem jakože tady viděl, protože to bylo skoro všechno na 3 hvězdy, to bylo strašně dobrý, úplně strašně super. Tady ten Parabellum, to jsme sundali naprosto luxusně, to bylo v okusíček, tady vidíte, že mají dokonce tu procentuální, tu větší, takže to bylo v fous. Ale XPčka ze všeho 150, 150, 150, teďka jenom stovkám, bohužel. No a další war teda uvidíme, já ji teda opět nadonatuju asi. Snad nic nenadonajtu, ale nějaký kravenky, dobrý. Spodek bude lehký, to opravdu, to tady mají samý lehoučký, to bude úplně easy. Ale tady, když vidím ten level 130 nebo kolik, no tak na tohle nemá šanci nikdo.
Ty brďo, bude to opravdu zajímavá var, takže ještě se vám pak ozvu, nebo třeba hodím status na Facebook, uvidíme. Bude to hodně těžký. Útok, gemů mám tady strašně moc, takže si dáme nějaký útok lehkej. 3-3-3. 6 giantů by mohlo stačit. 10 archerů taky, 5 goblinů. Aha, počkat. Tu máme a 5. My jsme bohatý. Aha. Tak odebereme Volbreaker. Tak, full camp, jedeme teda nějaký attack. A na gobliny nepojedem. Snad se najde někdo, protože opravdu jako na loot, ze kterého budu mít třeba 1000, na to fakt jít nechci. Pane bože, já jsem mluvil úplně mimo mikrofon teďka chvíli, to jsem nebyl absolutně slyšet. Ježišmarja. Tak to je blbý. To je hodně blbý. No a už tu máme někoho na etek, takže máme i to. Máme teda i Clan Castle, takže tady to budou opravdu jasně 3 hvězdičky. A opravdu je výhoda, když vlastně hráč, který má jakože už zkušenosti s etekama a tak, a prostě je už takový, dokážu říct, lepší a zkušenější, tak jsou pro něj vlastně ty eteky hračka. Takže v pohodě. Tak. Jasný 3 hvězdy. Už jenom, ani kdyby tam nebyly ty vizardi, nebo ten vizard, tak jsou to jasný 3 hvězdy. Každopádně děkuju za trupy. Tak, a budu se snažit mluvit trošku hlasitěji, abyste mě taky trošku slyšeli, protože to bych byl velice rád. Kdyby z tohohle videjka něco vyšlo. Tak. A nebo že by to nebyly jasný 3 hvězdy, jak se na to tak koukám. Ty brďo. Tak ne, no. Tak ne, jsem to trošku přecenil. No, přecenil. Ne, podcenil, ale přecenil. Ježiši. Silný defenze, no. Ona nebude ani ta jedna hvězda. No ty brďo. A loot? Skoro žádnej. Tohle radši posílat nebudeme, máme tady nějaký čím se pochlubit. Ani tímhle se chlubit nebudeme. No moc teďka jako neútočím, já jsem spíš teda na hlavním účtu, na který asi teďka taky přijdeme, protože jak píšou, že ten request, tak se podíváme. Takže si přepneme účet. Mimochodem, vy mi píšete, že chcete taky třeba mít 2 účty nebo takhle a žádáte mě o tutoriál. Takže já vám teda ten tutoriál ukážu. Je to opravdu jednoduchý, máte to za pár minut. Takže v příští, nevím, možná i příští videjku už to bude, udělám jednoduchý 3-minutový, 5-minutový maximálně tutoriálek, jak si udělat druhou vesnici na vlastně jednom zařízení. Je to opravdu jednoduchý, já jsem na to přišel teda od jednoho zahraničního youtubera, nebo spíš, no on moc není youtuber, no, ale tak tutoriál měl moc dobrý, pomohl mi, takže nevadí. Vy teďka vidíte opravdu veliký novinky, ale tak nechci o tom moc mluvit, to si necháme spíš do let's playe. Tak můžete dát nějaký trupy. Když teda dostaneme ty trupy, tak já tady teďka dělám archery. Tak si dáme asi i nějaký attack s archerkama. No a jak vidíte, no bohužel jsem teda, to můžu říct teda, jak teďka nastala nová sezóna, tak jsem spadl z toho, spadl jsem z masteru. Takže děkuju moc za krásný 2 vičky a miniona. Že? Jo. Jenom za 1 vičku, já už jsem měl ten Clan Castle ničím naplněnej, no nevadí. Tak jedem. Jestli někoho najdeme. Protože s archerama se toho moc nedá. Víčka super, vizardi taky. Ale tak, jako, nevím, no. Protože já většinou hledám takovýhle loot třeba i, nevím, půl hodiny. Jsou rekordy, jakože. Takže, nevím. Nevím ani, o čem bych vám teďka pověděl. Jo, asi 3 dny nebylo videjko teda, tak nevím, jestli stihnu vydat tohle dneska. Dneska je teda, jsme vůbec úterý.
Takže já vždycky, když teda natáčím, tak natáčím, natočím si jedno videjko, jeden den natočím videjko, když je hodně času, tak ho stihnu i vydat, protože jako vyeditovat, vyrenderovat a pak nakonec poslat na YouTube. A když není čas, což teďka právě že asi nastává, jak teďka začínají kroužky a všechno, tak nebude čas asi moc na to, nebude čas. Takže vždycky asi jeden den natočím, druhý den vydám. No a ještě chci říct důležitou věc, ještě že jsem si vzpomněl. Budu točit v příštích pár dnech, budu točit Ask, protože je to hodně žádaný video. Potom Vineu teda, tam byly sice šílený dislikey, ale tak jsou to opravdu jenom čísla. Takže jste si psali o ten Ask, já už jsem teda psal status na Facebook, ať mi napíšete otázku, přišlo mi tam asi 5 otázek, což je opravdu málo, a tě z čeho vybírat, tak nezapomeňte mrknout do popisku, bude tam odkaz na můj Ask, máte to vlastně v outru. Tamhle venku. Ježiš, díky kámo, tak ty jsi fakt božský, super. Uf, vylutíme z něho něco. Asi ne. A nebo jo. A nebo ne. Něco zkusíme vyčarovat. Takže opravdu... A už se nevím, co mluvím. Pane bože. Jo, ten Ask, takže v popisku budete mít odkaz na Ask. A jestli budete chtít být i pozdravený ve videjku, tak nezapomeňte tu otázku napsat jako přihlášený uživatel, anebo se podepsat po případě. Ale nejlepší to je, když jako to nepíšete jako anonym vlastně. Nesmíte mít zaškrtnutý ten anonymní dotaz tam. Tak jo, tak jedeme. Klidně obětuju nějaký spely. Aha, tak to byl docela zbytečný rajčiko. Tady ten jump byl taky zbytečný. Tady je všechno zbytečný. Pane bože, to je takový plýtvání spelu. Ale tak, ty goldy vezmeme, aspoň tu gold storage, že jo. Tu vezmeme. A jsou tady ty mortary, jak to, že mi ještě žije tolik... Zakřiknul jsem to, archerky už mi nežijou. Vzal jsem asi 50 000 goldů. Takže super. Tyjo, krásný loot teda. Takže 100 000 ještě s tím bonusem, takže nic moc. Když mi archery, kdyby jsi měl request, tak ti dám. Nemáš request, takže ti nedám archery. Tak, vůbec nic jsem nějak jako podstatného asi ne... No, jakože... Na menší vesničce jsme skoro nebyli, což je škoda. Ono vlastně jsme si dali takový etek, ukázali jsme to, ještě to není ono. Věřte mi, že až bude ta tamhle šestka, tamhle sedmička, že už to teprve bude něco. Ještě teda můžu ukázat, dobře, aby to nebylo tak kratoučký to videjko, tak si ještě ukážeme z minulý war, jak jsem měl etek s tím Chufogim. To je v enemy vlastně, až tady dole. Tak jsem to sundal na 3 hvězdičky, docela v pohodě. V pohodě etek. To bylo opravdu nic, tady toto. To nemělo ani RDFko, takže jako balonama sundat nebyl problém. Tady vylezly dva vizardy a mini... a čerky, takže opravdu v pohodě. Tak, tohle bylo mrtvý. Jinak ještě chci říct, já jsem pro vás chtěl natočit teďka videjko z kompu, opravdu chtěl jsem si pro vás připravit opravdu úžasnou sérii z jedné hry, kterou mám koupenou teda, takže video by bylo jakože, že by se 100% třeba hra nepadala a takhle. Úplně skvělá hra, nebudu nic prozrazovat, chtěl jsem to teda natočit, už jsem si všechno připravil, program, no, a pak jsem se podíval, jenom jsem si dal takovou, jakože zkušební minutu jsem asi natáčel a jako ono to není programama, ale já prostě fakt nemám nejsilnější počítač a počítač to prostě neunes a ta hra se strašně lagovala. Takže vydávat to nebudu vlastně to ani natáčet, ale jestli v případně teďka, nevím, opravdu jenom tak řeknu hypoteticky, jestli bych třeba do Vánoc získal nějaký silnější počítač, nebo do, nevím, do narozenin, který mám v únoru. A něco prostě, nějaký upgrade kompu, nebo cokoliv, aby vůbec ten komp už něco ujel,
tak bych určitě vydával videa z kompu, protože už mám nějaký hry, třeba mám koupený GTAčko, opravdu. Pak ještě můžu nějaký hry internetový a takhle, ale opravdu neunese mi to počítač, takže proto jenom takhle z mobilu, kde to je malinko ve špatné kvalitě. No, takže tohle by bylo z tohohle videjka asi všechno. Můžete napsat komentář, nezapomeňte se mrknout do popisku a napsat mi otázku do Asku. Otázku do Asku. Ty brdě, už jsem myslel, že jsem to splet. No a pokud se vám tohle videjko líbilo, mohli byste ho označit lajkem, pokud by se vám nelíbilo, tak ho taky označte lajkem. Já se na vás těším zase u dalšího videjka, mějte se krásně a čus a sdílejte. I said it, don't stop.